to je za hustý biom? Počkej. No právě, že já jsem měl takový štěstí, že při výstavbě toho paláce, tak se tady objevil tenhle ten fialovo skleněný biom a normálně na to navazuje žluto skleněný biom. To si děláš srandu. Takže nazdar lidi, já jsem Extrana, vítám vás u dalšího videa, opět jak vidíte na Brightlandu a po velkém úspěchu minulý epizody, kde se vám líbilo, co tady stavím, tak vám můžu ukázat hotovej náš dračí palác, ale neukážu ho dneska jenom vám, protože do tohle videa nám přijde vzácná návštěva a to samotná majitelka Brightlandu, Bright. Než přijde, tak já se vám pochlubím, že jsem si od minule pořídil Brightland tričko. Každopádně, to už na Real Geeku není, ale co tam pořád je, tak jsou naše nové kšiltovky. Takže jestli scháníte parťáka na léto, který vám pohlídá batoh, tak určitě tuhle tu pohlednou kšiltovku doporučuji. Máte ji tady nahoře v kartě, no a my jdeme pro Bright. Ahoj, halo, je tady někdo? Už tě tam vidím, ahoj. Už tě tam vidím. Čau, čau, pojď za mnou. Běžím. Tak dámy a pánové, máme tady Bright, děkuji, že jsi dorazila, poběž za mnou. Bright už tady jednou byla, když to nebylo úplně hotový a má to dokonce i u sebe ve videu, takže pokud byste chtěli vidět, jak se to stavilo a třeba nemáte čas koukat na streamy, určitě si podívejte právě k Bright, máte na to odkaz i tady v kartě, jestli si vzpomenu. Minimálně tam je určitě merch, to si vzpomenu, to je zaručené. No, ale pojďte tady se mnou, paní Bright, protože tady máme vstupní místnosti, tady se můžeš opláchnout, wow. Osvěžit dokonce, hele, to Učka, je záchod, sprcha, teče? Všechno. Jo, a můžeš to i zavřít a otevřít. To si děláš srandu. Ježišmarja, tím vytrolili, koukej na to. Veřejné je, WC. Vstup 5 korun. Tak jsem s tím záchodem měl pravdu. Tak jo, než to uklidíme, tak se zatím můžete podívat dolů do popisku na G2A, což je obchod s hrami jak na počítač, tak i na konzole. Mimo her, tak tam jsou třeba i užitečný programy, ať pro střih videa, nebo třeba do školy, takže jestli chcete, koukněte a my pokračujeme. Já jako jsem na Brightlandu už nějaký ten pátek, ale absolutně nevím, že se tady dá udělat kohoutek, abych z toho tekla voda. No nejtěžší na tom právě bylo, že ty musíš dát nějaký blok s vodou, ale když tu byla voda, tak tekla dolů z toho zámku. Když tady byl půl blok, tak tam byla vidět. Když tady byly schody, tak taky, takže já jsem musel udělat celou vaničku ze schodů a rovnou jsem si tady udělal takovejhle trichtýř, co chytá déšť. Jestli chceš, Bright, tak ti taky takový veřejný WC postavím, není problém. Jo, tak až já budu dělat nějakou koupelnu někdy, tak se nechám postavit tady taky veřejný WC. Jo, tak to je dobře. Máme tady i ručník, ale ne, tak tohleto si ještě nevěděla, vy jste to taky neviděli, ale není to všechno, protože koukej, jak to mám vybavený tady, wow. Hele. Wow. Ty, tady jo. Přibyl krb, můžeš si tady normálně posedět, je to tady takhle všechno do zlatého designu, víš co, prostě všechno to máme takový římský, jo, všimni úplně... si, hele. Super, no to no. Jsem zrovna chtěla říct, že ten banér taky je jako ladí s tím, že je zlatý prostě na tom, ten jo, drát. Jo, jo, oh, právě já jsem tenhle ten jeden banér už dal Bright, protože jak říkám, tak ona mi to tady kontrolovala, jo, měl jsem jí tady jako modní inspektor. Policii a taky architektku, no a právě jeden banér dostala. Nevím, jestli to vypadá jako drak podle vás, ale měl by to být banér naší dračí legie a ukážu vám i, jak se konkrétně dělá, když na něj takhle najedu myší, tak tam vlastně vidíte ty jednotlivý barvy, takže můžete si to podle toho taky poskládat. No a co je super, takže já ho mám i na štítu, jo, přesně tak. Lidi, když tak napište do komentářů, co v tom vidíte vy, jako Citron mi říkal, že to má být létající drak, který má prostě dolů ocas, no. Ale já jsem v tom napoprvý viděla dračí hlavu, která plive oheň a má tam jakože dvě oči. Jo? No jasně, buď to je hlava a tohle jsou oči, a nebo jak já jsem to myslel, tak tohle je hlavička, tohle jsou takhle křídla a tady dolů má takhle ocas a nad ním je asi slunce, nebo Citron, to už je na vás, můžete napsat schválně dolů a jak říkám, koukněte k Bright, jak to tady vypadalo předtím. No ale Bright, vezmu tě ještě sem, jo, tady máme takový jako relaxační koutek, tady kraftící koutek, jo. Taká jdu relaxovat. Relaxuj, já zatím lidem ukážu, že tady dole to rozhodně relaxační není, protože tady musím třídit věci, abych v tom neměl nepořád. A mám tady velvyslance od naší mravenčí královny, která tady poblíž bydlí, takže toho si nevšímejte, ten je tady na exkurzi lomeno ve vězení. Takže omlouváme se, jsme vás vyrušili, Charlesy, Maximiliane, Roberte, Tomasy, druhý a my jdeme dál v této prohlídce. No, tady potom mám odložený nějaký zlatý a vlněný věci, ze kterých vlastně se to nějak stavilo. Ono z toho zlata toho jde dělat strašně moc a to včetně třeba svícnu, takže to jsem se snažil využívat a hlavně tady, kde je vlastně jídelna, tady už si to viděla, viď? Ano, ano, a jako fakt cením tady ten detail s tím peříčkem. To vypadá jako takový kartografický table, kde fakt třeba píšeš nějaký nebo kreslíš nějaký mapy. Fakt to vypadá úplně krásně.
Jo, to jsem rád, že to říkáš. Ona tady vlastně, i ta mapa je takový fajn detail, protože já totiž nevím, jak se mi to povedlo, ale ta střecha je vlastně takhle zahnutá a povedlo se mi částečně udělat zlatou a částečně zase ne. A dokonce je tam i obyvatelná půda, takže to je takový plus. Tam by se dalo udělat skladiště nebo něco. Nebo nějaký vězení na další mravence, teda cože? Bright, to je prostě ubytování pro velvyslance. To nemůžeš je takhle děsit, jo? Oni potom ke mně nebudou chodit a já je nebudu moc jíst, teda co? Tady je další odpočívárna, já všude odpočívám. A tady si můžeš dát vodičku, ale bohužel voda tu neteče. Tady se mi to nepovedlo zapracovat, ale neteče to tady. Nevadí, hele, to nevadí. I ve starém Římě tak taky měli určitě mouchy. Jo, určitě mouchy měli. To mouchy nás provázejí celou historií. A co nás ještě provází celou historií, tak jsou pěkný výhledy. Já myslím, že řekneš komáři. Že nás provázejí celou historii. Komáři a pěkný výhledy, ano, to je věc, co nás o prázdninách opravdu potěší. A ty výhled je krásný. Jako už by tě třeba jako takhle ráda schodila. A jo, tak takhle je to krásný výhled, je mi to jasný. Já kdybych neměl ty elitry, tak vlastně dost jednoduše bych se tady zabil, ale naštěstí je mám, takže je to v pohodě. No, tady ti ještě ukážu, že tu mám takhle schovaný waystone, tak si ho klidně aktivuju, kdyby chtěla rovnou ke mně. Není problém, ale je to takový schovaný, já jsem nechtěla, aby to bylo hnedka vidět, je to prostě tady za růžemi. Jo, to je pěkný. Jinak, když už tě tady mám, pomůžeš mi přeparkovat draky tamhle na ten kopec. Ráda bych, akorát, že já je nemůžu řídit, když nejsou moje. Tak šoupej toho draka, já tam rychle přeletím, protože tady chci stavět nějaký velký chrám, který budou mít pro sebe jen ti draci, budou tam mít normálně svoje hnízda, podobně jako to znáte z Arku. A možná, že by mohlo být ještě někde venku koloseum, protože přeci jenom jak má ty jednotlivý okýnka, tak by asi šlo ty draky parkovat i do toho. Tak to mi napište, co si o tom myslíte. Sedím na drakovi. Ježíš. Kde sedíš na drakovi? Ježíš Maria. On se portul za tebou, takže já na něj jdu taky. A jo, tak to je super. Děkuju za pomoc. No počkej, ale teďka poletíme bez draka, protože já pro tebe mám Bright jedno překvapení a pro vás taky. Oh. Bright totiž staví takovou zoo. Chtěla bys nám o tom něco říct? No, je to takovej můj, dalo bys říct, největší projekt tady na Brightlandu a to, že stavím prostě zoo, různý výběhy a chci tam mít, dalo bys říct, všechny zvířata na Brightlandu nějaké, nebo aspoň takový ty jako největší zástupce, třeba jako slon, krokodýla tam chci mít, jo. A už začínám finišovat docela a ztratila jsem tě právě. No já právě hledám to zvíře, který tady pobíhalo a on se tady právě spawnuje a myslím si, že to je něco, co ještě nemáš a co jste ani vy neviděli, respektive viděli, vy jste to totiž sledovali, když jste byli malí. To už jsi na Brightlandu takovou dobu, že to sledovali, když byli malí. Jo, přesně, prostě já už jsem tak starý citron, já už tady točím 10 let, ale baví mě to furt, takže super. Mám se vyspat? Bright, vyspí se, já bojuju, ne, jak to jde, ne, ale vyspí se. Dobrý, spím. A mně se líbí, jak jako když jsme v nebezpečí, tak Bright řekne, hele, tak já půjdu spinkat, to se vyřeší, ne? Hele, ho, tady je, znáš ho, znáš tohle z toho tasmánskýho čerta? Tasmánskýho čerta, toho mám zo? Toho tam máš, jo. A já se ti ho chtěl zrovna dát. A ne, to bych tam jenom pár. No ale nemusíš ho proto zabíjet, protože už je máš. To je prostě hashtag Bright Brašetkyně normálně tady. Já jsem chtěla zabít toho zo. Ne. Já už ho mám, potřebuju ho, já ho nakrájím, jak citron. Já jsem ti tady zabila kamaráda. Ne, my jsme nebyli kamarádi, on mi dlužil peníze, takže v pořádku. No dobře, no tak když už ho máš, tak asi jako se tolik nestalo. Každopádně, Bright, využijeme tvoje vražedné sklony. A to diváci ještě nevědějí, půjdeme totiž dneska do Nedru, pomůžeš mi? Ty jo, do Nedru, tak to se hodí, protože v minulém videu u mě, to jsi byl se mnou ty v Nedru, tak teď půjdu já s tebou. Tak, ale já si myslím, že tenhle ten biom si v Nedru možná ještě neviděla a já jsem si ho právě schoval i pro diváky, jak se ti tady líbí? Wow, co to je za hustý biom? No právě, že já jsem měl takový štěstí, že při výstavbě toho paláce, tak se tady prostě objevil tenhle ten fialovo skleněný biom a normálně na to navazuje žluto skleněný biom. To si děláš srandu. Já viděla zelený a já myslím, že to je jako slimeový, víš, jako že prostě tam jsou slimeové, takže to je zelený. Tak jako by taky jako tady jsou, jo, taky stají tady sbírat slime boly, občas tady jsou magma cuby, ale to sklo je super. Já si myslím, že to by normálně šlo klidně těžit silktačem, kdyby se člověku nechtělo těžit písek. No jo, vlastně, ty můžeš mít silk touch a vein mining, jo. No to je úplně chceš? Super. Skla, nebo? Jasně, klidně mi to hoď, to je super s tím vein miningem. Yes, no tak to musíme využít nějak při stavění, to je úplně bezva. Teda až na ty slimy, ty nejsou úplně nejlepší, ale
přežiju to. Ale tady nejsme kvůli tomu sklu. Poleď za mnou, protože tady mám Nether Fortressku. Co to bylo za blesk? A dneska možná, jestli budeme mít štěstí, tak v ní najdeme i Netherworty. O, ty jsou Netherworty! No, už jsme měli štěstí, to je dobrý, aspoň. Tak, stačí pár jenom, víš co, na lektvary, ono se tady dá míchat spousta lektvarů. No a tady právě navazuje na ten fialový biom takovýhle zeleno-žlutej. No a samozřejmě to se taky dá všechno vytěžit. S tvým vein miningem, tak to bude úplně bombový. To je hustý. Já mám ten nějaký achievement, radioactive. A ty Imagine Dragons, že radioactive, radioactive. Přesně tak, no. To je fakt, no. Ale mně se spíš líbí, že jako ty jsi tam vlastně našla tu růžovou, to jsem si vůbec neuvědomil. A já tady mám žlutou, víš co, my jsme vlastně sousedi i v Nedru. No to jo, to, ale my jsme si prostě sousedi na tom Brightlandu tady. O, je to tak, no. Já jsem rád, že jsi mě sem vzala, mě hrozně baví proskoumávat takhle ty biomy. Schválně napište, jestli máte radši ty stavící epizody, nebo ty proskoumávací. Protože já vždycky nejradši ukážu něco, co jsem připravil, a pak s váma jdu do úplně neznáma. Protože jo, ty dungeony tady... Super. Mm-hmm. To je nejlepší asi. Tak, já jsem si všiml, že ty máš nějaký zajímavý meč, jak jsi bojovala, ne? Jo, koukej. To je nějaký speciální, jmenuje se Brajťák Zabiják, jsme ho pojmenovávali na streamu. A on totiž ti dává svítku, když ho máš v ruce. Jo, pozor. Jo, tak to, tak to je ale dobrý, tak když, to se hodně hodí. A když se pěš na ty enchanty, jo, když, jako to je, tamhle to má mending, looting, fire, aspect, sharpness 6, mám pocit, nebo 5, nějak ne, sharpness, tady vidím 6, to je fakt epický. No, právě, a ono to je z Abyssu, tenhle ten meč, takže úplně zabijácký meč, tohle to. Jo, to máš fakt nádherný, to se mi líbí. Jen tak dál, já bych už potřeboval taky nějaký nový věci a hlavně zbroj, ale už tam mám jeden Ultimate Ingot a domlouvám, že bychom to mohli s Kreonem nějak vymyslet, protože on má jednu zbroj navíc, takže možná, že za nějakou službičku mi to třeba padne. Já mám asi problém, já jsem hitl do Pigmana. Já taky, hele, nic si z toho nedělej. Jo, ono když máš ty zbroje, co máme, tak to ani není tak nebezpečný a ono jich tady je málo, oni na to zapomenou, když je zabiješ. Jo, hele, já mám looting, takže já to klidně můžu zkusit nějak brát, potřebuješ? Jo. Já mám 10 už, ne? No já právě jsem si říkal, že vezmeme Netherworty a že vezmeme Blaze Rody, protože to je věc, do něj! Toto, tady byl se štítem nějaký, co tu je? No, tady je normálně, počkej, on, to je nějaký jejich král, to vypadá. What? Hele, možná to i takhle stačí a vypadneme odsud, protože já jsem si právě říkal, že do videa by bylo úplně super sehnat ty Netherworty a ty Blaze Rody tak jako v klasickém Minecraftu, ale tady je to prostě úplně jiný, tady je to jako úplně jiný. Citrone, a ti tady nesu dáreček, kde seš? Tady máš dáreček, no. Je, ty jsi vzala spawner, jak jsi to vzala normálně shiftem? No. Já jsem myslel, že jdou brát jenom truhly a můžu ukrát celý spawner. Tak to je bombastický, to potom wow. Takhle právě Matej si udělal jako v XP farmu nebo no, prostě 8 spawnerů tam má, 8. Ježišmarja, no ale musíme na to dávat pozor, já bych na to možná dal nějakou nálepku, jakože křehké, neklopit, víš, a něco takovýho. No super, tak to ber, hlavně neumři, prosím ti, tady je spousta lávy. Tak, ty nemůžeš používat raketky. Já mám ultimate, jo, takže tak ta láva jako není takový problém pro mě, jo? To je vlastně pravda. Aspoň něco pozitivního, a ten fialový bojo je naprosto luxus. Chceš pomoct? Jo, bez vás, jsi nejlepší úplně. Tak hele, pojď se mnou. Chceš dát, to dobře, toho chtěl vezmu domů, ten spawneru, proč ne? Tak jo, budeme mít blaze, co se může podělat. Ne, já bych možná, hele, ty blaze asi někde zavřel. Poleď se mnou tady dolů, jo, to můžeš bez raketek. Jo, letím, chlape, tady, wow. To víš, já jsem si tě teda sebou vzal opravdu jako, že ti to tady ukážu, ale když mě pomáháš, tak jako jsem spokojený. Ne, v pohodě, já ráda pomáhám, já jsem takový pomáhací člověk. Počkej, já jsem tady někde měl, myslím, místnost ve skále, já to zkusím schválně, nemáš lopatu, já si myslím, že jsem tady někde měl místnost. A já bych možná to nechal tady, protože tady jsem měl kdysi schody, tak to bude takový jako jednak, jo, promiň, historický, pojde. Ale jednak to bude, že to jako tady jednoduše najdu, protože jsem sem chodil docela dost. Tak. A nech je tam a půjdeme odsud pryč, já tak, myslím, dobrý. Že úspěšná epizoda. Víš, že ti na stromě spinká drak? Já bych právě chtěl, aby nespinkali takhle na stromech, a já nevím, tamhle na kamenech, ale aby měli fakt ten svůj chrám, jako kde byl prostě zaparkovaný. A nebo takový pokojíčky, jako mají u tebe, to se mi taky líbí. Jo, nějak těch jako řeckých barvách a římských, to by taky bylo pěkný. To jo, tady asi ty římský, jestli teda lidi budete souhlasit, že by to tady bylo takový jako červeno-zlatý a tamhle vzadu bychom to udělali takový bílo-modrý a to by přišlo trošku spíš jako do toho Řecka. Jako je Bright, vidíte, ona je taky taková modrá. No a teďkon, bum! A jsem růžová.
Já jsem tady zase takhle zlatý, to máme takový tematický. No, každopádně, pro dnešek už by to bylo všechno, takhle krásně bych to tady zakončil. Pokud se vám líbila tahle epizoda, která byla ze třetiny taková prohlídková, ze třetiny taková architektonická, vlastně jsme tady navrhovali, co by se tu ještě dalo udělat, a to mi taky navrhněte v komentářích, třeba nějaký lázně, dejme tomu. No a ze třetiny byla taky dobrodružná, tak určitě dejte palec nahoru, zapněte si odběr, zvoneček a taky si podívejte určitě na Bright, protože s tímhle tím mi Bož poradila. Takže jo, přesně. Ježišmarja, Bright, ježišmarja. Dobře, tohle to už je všechno. Mějte si pěkně, já se loučím. A já, že to bude dobrý, Bright, to bude dobrý. Klídek. Ty emoty. Dobře, tohle už je všechno. Mějte se pěkně, uvidíme se zase příště. Sledujte i další videa a zatím čau. Ahoj.